Starec tady Creed Bomb projde do kina. Že to brko bude hořet, kurva. Byl jsem na romantickém filmu Drákula a byla to fakt valba. Byl jsem, říkám záměrně, protože se ještě promítá. Ale já jsem to nevydržel, musel jsem utéct doslova, protože ten film není vůbec špatný, je hrozně dobrý, mi se extrémně líbil, ale je tam na mě prostě až, nevidíte mě? Tak, je tam na mě prostě až moc emocí. Jinak nechci mít úplně vysmaženou hlavu, takže já vím, i CBD je prostě špatná věc a prostě do toho člověk jednou spadne a je v prdeli. Já momentálně s tím mám stejný vztah jako s cigaretami, prostě nepotřebuju to nutně, tak si to dám jenom občas, OK? Takže asi tak. Nic, napište, jak se máte, jo, a když tak, aby vám řekl, už nejsem offline, to jste se asi všimli, že mám v ruce mobil. To se mě nevidíte, in the darkness fucking. Krásně čisté město, nikde ani auto, je noc, pátek večer. To je prostě úplně super. A, už jde vidět, už jde vidět? Sorry, jsem toho zvolený. Ještě předtím, než jsem šel do kina, tak jsem si dal to Dým Das Ende. Mimochodem toto je weed, který jsem si koupil v tom, nebudu to říkat, ale je to legálně všechno koupené, je to doma tady v Brodě, tady jeden coffee shop, ten kdo ví, tak ví. Ano nic, to je všechno pro toto video, zatím zdar. Peace, film byl super, užil jsem si ho, ale bylo to na mě až moc emocí.